Čau všichni, zdraví vás Robert z Lakeside X. Rád bych vás pozval tuhle neděli 23. října do Lucerna Music Baru, kde křtíme naši novou desku, která vychází v pátek. Jmenuje se Love Disappears. Společně s námi na křtu vystoupí Daniel Mayer se svými projekty DSTR a Architect. Daniel Mayer právě tu desku produkoval. A jako velmi speciální host přijede MK z kapely Black Nail Cabaret, která s náma zaspívá jeden song, který právě můžete najít na té nové desce. Desku si můžete koupit na křtu a nejenom desku, ale takovýhle fajné merch, takovýhle tričko. A případně, kdo nechce tričko, anebo kdo chce tričko a chce ještě něco dalšího, tak může mít čapku. A kdo chce mít čapku, musí mít ještě k tomu samozřejmě to CDčko. Takže přijďte, neděle, 8 hodin, začínáme, těšíme se na vás a užijeme se velkou jízdu.